kamarádi, prišli mi barevné šrobky, modré, ale objednal som špatný rozmier. Bude to tady, takže som objednal nové. To je škoda, už som to mohol mít hotové. Ešte mi spadne to. Takže počkám, až přijdou nové a šroubujeme. Přišly stupačky. Jsem objednával z Hongkongu, přišlo to do 8 dnů, takže výborné. Takže budeme to montovat, budeme to ohýbat, připravovat, budeme mít direkt přes stupačky. Něco já mám já na motorce. Ještě jsem dokoupil nějaké šrouby, co budeme potřebovat. Vrtaky, no a měli bychom to přizpůsobovat. Přišly šroubečky modré. Modré šroubečky přišly, takže budeme šroubovat ten kryt. No uvidíme, jestli dojede, bo dneska sobota, také počasí, bachlaté v neděli máme tež. Tež má být na gubno, takže já nevím, co my budeme dělat. No je toto, ta sezona je úplně na prd. Takže my si budeme hrát. Vidíte, já to mám udělané tak. Tu jsem dal tu objímku, ty originální valečky jsem dal pryč. Sehnal jsem si šroub, ten pevnostní černý. A podívejte se, jak se ohnul. Tady jsem dal takové vymezení mezi to. A mám udělané předstupačky. Jo, výborná věc, že jdu třeba dálkovou po dálnici. Tak se člověku uleví, když si tam může dát nohy, bo většinou mám nohy tady, nebo si je spustím, nebo se postavím, když je dlouhá jízda, ale nebo si je hodím tady a je to zase o něčem jiném. A jak jsem na to přišel? No přišel jsem na to tak, že jsem to prostě obkoukal od jednoho motorkáře. Takže až půjdu na STK na kontrolu, tak se to hezky odmrdá dolů, bo oni to tam nemají rádi. Takže to by bylo asi tak, takže toto budeme vyrábět. Měrek má jiný rám padací, takže možná to bude kratší, možná toto nebudeme potřebovat, budeme to zkoušet, ale dorval jsem to, koukajte, jsem to dorval, bo jsem mi to vždycky sem dal nohy, se mi to pohlo. Já jsem to dorval a jsem zvědavý. Takže jsem zvědavý, podložku mám. Takže uvidíme. Vidíme, jak to půjde. Tak psala i boja, že Jarek už jedne teda. Snad ho to nikde nechytlo. To počasí takové divné, vidíte. Hezký fuka. Mezi tím začne za chvíli zase pršet. Zase slunko, zase pršet. Takže uvidíme, budeme montovat. No jak. Na bíle úplně brutálně. Tady je úplně krásně. To nechápu. Tak, mám všecko, já jsem zvědavý. Tak to mám zajímavý zase jako svíže. Ty vole, no to na sebe. Co? To na sebe. No. Tak jsem to nevětiště. To hodně na sebe. Tak je to motorka. Ne, jo. Ten je stejný, ale tu je to. Kdyby náhodou něco nebo to, tak dáme do garáže. Jasně. No, takže tak. Dává jaká? Naohneme to, navrtáme to. Já už jsem zrobil ty. Jo. Ty, nevím, jestli bude třeba jak vysoko. Tohle se nabíjá. Tu mám džus, kurva. Jablečení aspoň. Jo, to ani není vidět, to je jak origo, že? No. Ty vole, to se na to přejde. Mně to nevadí. Na zdraví. Můžete se obleču do pláčení, to je to je. Ty osud, to už jak... No dobré. Dobré člověče. No. A je to jak origo. Jsou hezčí, ale jsou hezčí ty modré. Kurde, máš mi pan Jarek origo. No.
hlavu. Vypadají, tady ty šroubky vypadají hezčí, no. Tu mám tady ty a je budu měnit. A budu dávat tež modré. Modré. No já zavolám Yamaze, napíšu, jestli to nechce patentovat, že by to mohli normálně dodávat. No. Že bych jim dal slevu na to. No. Docílit dozadu, člověče, bo tam je jiný rám na té straně. Jdem, jo, dozadu to posunu, ano. Jo. Takže to je výborné. Dozadu, já tam mám tady zapřenu. To se natře. Ty musíš... Víš, on je, pozor, kurva Jarek, on je... Ten padací rám, on se trošku... Tak jsme to vycentrovali, seřídili, pravá levá strana je stejně. Pěkně se to zavře. A hotovo. A trada alia chopper dálnice. Jak jednoduché, že? Akorát stupačku trošku zdrážilo 150. Japonec, to ta korona. Dobre to je, je to v rovině, povedlo se to. A kdyby říkaj, neboj, že to spadlo na bok, to sedí jako ohne, ale vytvaruj zpátky, ne? Hotovo. Tak to natři ještě jednou zevnitř. Že bychom šli umýt auto, to je asi blbost, že? Má pršet. Má pršet. Máš určitě přilbu. Trošku to nasede, když si to člověk umije, opláchne a potom jede. Ale to je osud. Však to zase stříkneš. To narobíš. To je život. A ohol si fusy, bo ti přes tu kuklu šli normálně ježek, ty čuhal. Já vím. Si zničí ten tapetýrů. Danek měl tu houbičku od fousu úplně rozkrabanou. Já jsem mu objednal, ale přišly také velké. No to jsem hrát, že to je zrobené, takže na dálnici už jedeš. Tak hlavně no. Normálně, jo? Dej vědět, jestli jsi zmoknul hodně. Jestli jsi zmoknul hodně nebo málo. No jsem chcel hodně, děcka, hodně. Víš, jak mám zač. No a... Dělat, on, že by přijeli a kde by jsme šli se projít někde? Kde půjdeme, co budeme dělat? Dešti, kde prše? Je to možné. Něco vymyslíme. Že by vzal drona a šli bychom někde k moři? No. Jakému moři? Tu není moře. Je, budeme dneska si k tomu se podívat. Kolega chytá na Benešově ryby. Tak mám se přijít podívat, počkej, něco ukážu. Všecko funguje, kamera funguje, ale nevím, co mám točit. Jo, je to rovné, aj výška. Kula, ty brž. Je studená, je studená. Teplo. To je vyzývání. Made in Jarko Polo. Yamaha to bude nabízet příští rok na nové tenérky. Musím jim dát čablonu z papíru. Dobre. Napíš večer, jak si zmokl hodně a věci si usušíš. A zavoláme večer a můžete přijet teda. Kdyby náhodou, tak to, ale to už drží. Kdyby se to hýbalo, tak to dorví. Ty vole. Alias Chopper. No jeď už, ne? Tam žívá. Aha, nemá teplotu. Tak Andra ti dá teploměr. A bundu. Ono to potom, jak není zahřátá cuka, ona tak... Já jdu nastříhat krátké video. Já jdu s ním, já se projedu. Ibojo zase chce odvést kobru, jedna chce odvést. Miláčkem. Tomu. Že si sednu na moje křesilko. No podívejte se na malého. Ten je v limbu, se tomu říká. Burko, pustíš mě tam? Ty ani nevíš, že to byl Jarek? Co se mu zdá? Že nahání kočku. Co musel jsem mu vytáhnout klíště.